Zdravíčko lidičky, já vás vítám u dalšího videa. Dneska to bude další video. A dneska to bude video zase Lollipops reakce, ale bohužel o toto jsem vás prostě nemohl ochudit a já se vám strašně omlouvám, protože minule byla taky Lollipops reakce, ale před chvilkou, nevím kdy toto video vyjde, jo? Ale 17.9. měli Lollipops premiéru strašně jednou úžasného videa a já jsem si řekl, že bych to celkem mohl natočit, protože je to zajímavé video a doufám, že se vám bude líbit, no, jdeme na to. Já doufám, že zase synchronizace bude nějak jako docela v pohodě, protože v minulém videu vím, že se nám to nějak posralo ke konci a já si myslím, že můžeme jít na to video. Čajklajky, ahojky! Ahojky! Dneska tu je taková hodně zvláštní atmosféra. Taková tajemná. Taková rozbitá. Asi nás něco čeká, ale my doopravdy upřímně nevíme, co. Víme jen to, že to je překvapení, ale nevíme, jestli to je dobré nebo špatné. Je strašníky. Holky. Já vám něco řeknu, jo? Teď to není k tomu videu. Ale teď je to... Já jsem měl zelenou mikinu, jo? Nebudu vám ukazovat, pač máme tady green screen a zelená... A zelený green screen asi úplně ne. Chtěl jsem si dát zelenou mikinu, protože je strašně pohodlná a rád v ní nosím prostě. Rád tu nosím. Bohužel, video, green screen, to nejde dohromady, takže dal jsem si tady modrou mikinku, takovou tmavě modrou, černou, takovou skoro už a jdem k tomu videu. Zase připravili. Co to asi bude? Vůbec netušíme. Třeba to bude Charlie D'Amelio. No jasně, určitě Charlie D'Amelio dojde. A nebo dostaneme nějaký zvířátko? Lidi, já se vám omlouvám za ten zvuk. Já to jdu stáhnu. Já jsem na to zapomněl, omlouvám se vám. V postprodukci to zkusím nějak spravit, jestli... Nestrašte holky. Jestli to bude v pohodě. No, holky, nám nezbývá nic jiného než počkat. Jo, jako čekej. Ne, ale já nechci. Co zelení? Počkáme. Počkej, jo. Já se bojím, že se rozbrečím. Dej mi se ruce. Já se nebudu koukat. Já se nebudu koukat. Já brečím. Kdo držím ruce? Moje. A druhá je ruce. Nekoukej. Nekoukej se. Ahoj holky. OK. O 2 hodiny dříve. Ahoj, já jsem Míša. Tancuji s Kajou a Bambuláčkem a dneska se zahraju na 5. členku Lollipops. Jsem dost zvědavá, jak na to holky budou reagovat. Jdeme na to. Vůbec tady toto neměli třeba... Vůbec toto neměli třeba někdo na sobě už jako... To je strašné, ta paruka její. A pojď. Kamo, oni furt do toho dávaj. Kamo, může se to stopnout? Děkuju. Furt do těch svých podrbaných videí dávaj ty podrbaný reklamy. Dneska je to na Sparky, ty vole. A další reklama bude na Bambuli, ne? Jako,
ono Sparky, vždycky na začátku je napsané Lollipop z bambulí a tak, uvádějí blablabla prostě. Jo, tak mě serou ty reklamy v tom prostě, kdyby tam, to nejsou jakoby reklamy YouTubeové, ale reklamy vložené jimi, takže oni mají nahrané video prostě a vloží to tam, proč ne, že jo. Ale prostě ty reklamy tam strkají, aby si ti lidi kupovali prostě ty hračky, protože že jo, uvidí to u Lollipop, řeknou si, jo, Lollipop si dali prostě a bude to skvělý. Já furt dělám toto, jakože roztahuju ruce prostě do dálky takhle. Ale já si trošku neuvědomuju to, že já vlastně na displeji, jak vidím displej, jako kamery, když se natáčím takhle vlastně jako v webku, tak ten, ono to není tak široké, ono je to asi nějak takhle široké vlastně. A není to takhle prostě, že jo, já roztáhnu takhle ruce a myslím si, že to tam nevidět vždycky, já jdem dál. Vymixuj tóny, Lumis na tebe čeká bambule. Lumis, jo. Ale už to lidi vylepšili, protože předtím dávali Vimli dobře dvě reklamy. Teď dávají jednu už. Ježišmarja, tak to je. Takže já jsem tady asi už půl hodiny a mezi tu dobu mě napadlo, co kdyby jsem musela nějaký svůj pozdrav. Takže to jdu zkusit. Co by mohlo být dobrý? Co by bylo? Čusík. Čusík, jo! Čusík, čusík. Čusík, čusík. Mám to. To je pozdrav lidi, čusík, čusík, fakt to. Od zítřka nebo prostě všude na streamech budeme říkat čusík busík, jo, čau, lidi, vítejte. Holky už jsou ve studiu, takže nehrozí, že by mě potkali, už se nemusím schovat. Za chvilku budu za ním, jsem strašně nervózní. Ahoj holky. Ahoj. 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 Je tu máš stejnou hlasičku jako já. Fakt? Já to mám říkat. Já jste divní. Hej. Ahoj. Nazdár. Ahoj. Nazdár. Tak já jsem sem přišla jako pátá členka Lollipops. Pátá členka Lollipops. Dobré. A kámo, oni jsou úplně z toho hotoví, já si zase sundám sluchátka, pač se vůbec neslyším. Přesně sluchátka, furt mi padají ty vlasy jak debilovi. A jako oni jsou úplně z toho hotoví, že tam došla pátá členka. Jako, jo dobře, ale já nevím, co k tomu mám říct, prostě pátá členka Lollipops, že by byla? Ne lidi, Lollipops nás bejtí, já už jsem to video trošku tak viděl, přetáčel jsem si ho. No, nebudu nic říkat, jo? Spoiler, nic, jedeme dál, abyste to dokoukali, hlavně to video. Taková, já jsem to říct, jakože, ale jakože jsme úplně půlky říkáte. Oni vůbec neví, co mají říkat, jako vám. Já nevím, to je úplně zvláštní. A kde máš Bobby? Bobby, ten se koupí a přenese. A zaspíváme si něco? Nebudou zpívat, ne. Ne, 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 ne. To nevadí. Já tak. Já se vám omlouvám za to rozostření, protože mě se zaostřili takhle na sehlasy a green screenem to určitě něco umělo. A tě celý týden víkend a nic víc. Těž se bav se s námi. To jsou songy, kámo, úplně. Hardba, úplně na to. Poletíme spolu večer na měsíc. Teďka jdu pro mobil a přidám tě do skupiny Kaja a Lollipop. Holky, ale my máme choreografii jenom. Můžu jít pro mobil? Jo, i choru, děti. Jak tam je ten štáb, ne? Ona se prostě zeptá. Můžu jít pro mobil? Jsem prostřed. Ne, kdyby tam nebyl štáb, tak si normálně odskočí, že jo? Já se nikoho nemusím ptát, já tady žádný štáb nemám. Jsem na kraji. Já jsem prostřed. A
napadlo mě, ale teda nevím, jestli mám tady čistý gusy. To jsem si teďka říkala v hlavě, teďka čistý gusy. Já taky. Čistý gusy. Jo, zdárek párek. Čaj, Klaj. Čauky. Zase ty retardované pozdravy. Čusík, pusík, čauky, ahojky, čajklaj. A kolik je? Jak si ty pí? Přijde mi bude 11. Ty jsi nejmladší a je menší než ty. Tak jako logicky. Je 10. Bude za 3 dny 11. Vy jsme si stoupnul. Come on, co to je? Niky, stal se zázrak? Já si myslím, že asi budeš blíž než já. Ani hovno. No. Čo je malá, strašně. Ty strašně malá. Ne, já nechci. Ona je úplně malá. Jsem zapomněl, že tady u té mikiny nejsou kapsy. Já jsem si chtěl natrnit se takhle do kapsy. Ono bohužel nejde. Niky, ty jsi vyšší. Ale nebo já mám pocit, že já zůstanu dost a to dost... Ne, že já vyrostu. Ale úplně myslím, že nám bude pět. Takže to bude 5 telat. Pět telat, jasně. No už to nebudou 4 telata. 5 telat. Upřímně, já si myslím, že já jsem taky velký telet, takže... Já jsem 5 telat. To je jako... To je jiný. To je jiný telata a telat. Zase ty jejich internet. Zase, reklama další. Vyzkoušej si členství na 14 dní zdarma s kódem LOLIPOPS20. Kamo ty... Co to má na držce? Viděli jste to lidi? Já to zakroužku, pak v postprodukci. Ty vole, to má na držce nějaký, vole, buď si úplně rozdrbala držku, a nebo tam má prostě marmeládu nebo něco, vole, to tak vypadá, nebo to udělali schválně, aby to bylo, aby to vypadalo epicky. Epic. Musíš jít těžký epic. My soutěžit o skvělé ceny. Skvělé ceny. Koukat na Lolimanie, které jinde nenajdete. Ano, to je výborné. Exkluzivní dárky, anebo si s námi užít celé natáčení. Wow. Stáhni si aplikaci a co? Členem našeho oficiálního fanku. Co my tam budeme lidi dělat? Hej lidi, musíme se zaregistrovat na ten fanklub, ať můžeme jít na to jejich natáčení. Lidi, na to se pak podíváme, až dokoukáme toto video, to by mě mrtě zajímalo. Jdeme na to, jdem dál. Já si myslím, že bude ještě možná větší Věda, než kdyby někdo odešel. Jo, to jsme ještě nikdy nezajímali. Však odešla Laura, ty vole, o čem mluvíte? Já chci fialovou mikinu. Fakt? To není fialová, to je růžová. Dobře, je to možná fialovo-růžová, dejme tomu. No, takže. No, takže jako. Už nás není tolik. Ale už nás není tolik, to... ale tolik. Jo, tolik. Musíme se zaostřit lidi. Že to, že vždycky jsem jakože Lollipops, tak jsem teďka přistala 4 holky, ale teďka to bude prostě 5 holek. A všechno jako budete úplně plný, ale říkat, že mám 4 kamarádky. Wow. Ale ty jako musíš říkat furt, jo. No jako jo, ale jako chápeme. Ale je to hezká vnímá. Šlo vám drba, však. Já mám rád, že nás 5 a zároveň to furt dokáže jako v kolem. Ale 5 není tak dobrý číslo jak 4, protože 4 jsou 2 a ti se baví spolu. A ti dva, další 2 se baví spolu, ale 5 baví se 2 a 2 a ta jedna je v rohu. Takže to je úplně na hovnu. By museli vzít ještě další jednu členku aspoň, abych bylo 6. No my jsme to s Eliškou typli. My jsme si taky typli, že nás sežerala. Okej, co melou? Já jsem tomu oni melou takový sračky to, prostě jsem, úplně. Myslím, že jsem přijde Charlie D'Amelio. Máš ráda Charlie D'Amelio? Dobrý. Ty vole, co to je? Oni mají rádi Charlie. Ne. Alert Charlie. No, počkej, ty holky, ale já vám ještě něco řeknu. Dívej. Bait, clickbait. Clickbait. Tady to máte nyní, potvrzení. Miniatura. Clickbait od Lollipops. Wow. Takový face tam budu mít nějaký.
Žádná pátá členka Lollipops nebude. Bude to bejtit. Napíšu tam, bude pátá členka, kámo. Pátá členka. Nepadej na mě. Na mě moc. Come on. Mě nebaví, už je konec. No teda, já nevím, jestli pátá. To nechci. Asi. Okej, okay, jako, lidi, já myslím, že to je dobrý, jo. Ale proč tak bejtíte, jako? Lollipops, tak skvělý kanály přece pro děti, že jo? A furt, oni to teďka clickbaitli, jako od dneška se Lollipops z dětského kanálu mění na kanál, co dělá clickbaity, protože toto byl tisk, protože toto byl clickbait. No, takže jako já bych si šel podívat na ten jejich fanklub, nebo co oni to mleli. Si pravíme tady hezky vlásečky a jdeme se podívat na jejich ten fanklub, tady toto necháme. A dáme si Lollipops. Lollipops, tady to máme. No, dětší skupina. Nice. A kukněšte holky, co tady máte ještě. Obchod, nice. Nezabezpečeno zase, oni to prostě nemají zabezpečené. Bambuláček, ruční výroba, ty vole, to je strašné. Na knížku, to se můžete podívat na předchozí video, tam jsme tam mleli v té o té knížce, tak nemají školní sešity, to jste se podrbali, ne? Bambulková čelenka, ty brďo, to chcete, lidi. Kde je ten fanklub? Já bych chtěl vidět, kde to je. Kaja, Back to School, CD a DVD, doplňky. Pojďme na to. Osuška Lollipops, ne, jenom to ne, prosím. OK, tak já nevím, asi to budeme muset vyhledat. Počkat, oni to tam mají nějak v popisku, ne, myslím. Ticket portal, vstupenky na velkou show. O do prdele. Ne, lidi, ne. Na vánoční, aha, to je 2000. Dotaz. Chcete mi říct, že toto bylo starý video? Je to ze mě prdel? Já vám tady točím video, že prostě bude pátá členka. Ono to bylo před rokem. Nebo má YouTube prohozený datumy furt. Lollipops. Vyhledáme si to, protože jako... Protože by mě to docela dost zajímalo. Pátá členka. Členka. Jak je to s pátkou? Aha, s pátou členkou. Je, lidi, já se vám strašně omlouvám. Bohužel, já jsem si to nevšiml. Ono to bylo staré video a omlouvám se vám. Já jsem tam prostě četl 17. Tak říkám, hej, to prostě je nové video a omlouvám se vám, sorry, moje chyba. Ale toto video podle mě bylo docela dobrý a podíváme se na ten fanklub aspoň. Já nevím, jestli se, jak se to píše, no to je jedno. Fanklub. Lollipops. Fanklub, aha, takhle. Oficiální fanklub Lollipops. Komory. Ne, aplikaci ne, jej. Do prdele. Tak jo, no. Dobrý, no. Já se vám strašně omlouvám za toto video, že moje chyba, ale nevadí, podle mě to pro vás bylo docela dobrý video. Já nevím, jestli to někdo točí vůbec, nebo něco takového. Toto. Cena. Oficiální členství. 3 kila. Ne, půl rok, 3 kila, rok, 5 kilo. Kůl členství. Tisícovka. VIP členství 5000. Kámo, kdo si to kupuje? Jde o nejpřeštivější v blablabla, čtvenci je určeno tam, kde mají skutečné vlasy, členství fanklubu, mobilní aplikaci, blablabla, výhody.
VIP bláč, členský odznak, lidi to potřebujeme. Zábava, zábavná hra, vědomostní kvízy, bonusová videa. Hele lidi, já myslím, že toto je úplně na hovno, vůbec si to nekupujte, kdo toto vidí, toto video vidí, vůbec to nekupujte. Já si myslím, že pro toto video by to mohlo být celkem všechno. Já jsem vám chtěl tady ukázat prostě pátou členku, že to byl prank a clickbait jenom. A tím prostě nevěříte, bohužel jsem si spletl, že to bylo před 4 měsícama, nevadí. Doufám lidi, že se vám toto video líbilo, nezapomeňte hodit like a odběr se zvonečkem, pač mě tím docela dost podpoříte a já se na vás budu těšit u dalšího videa, takže čus čus lidi!